Hezký den přeju, moje jméno je Kraken a testuju vybavení do přírody. To vybavení, který otestuju nebo který projde tím testováním, se potom prodává na e-shopu www.bushcraftshop.cz. Dole v popisku videa máte odkaz. V dnešním videu se podíváme na klasickou finku, malou, lehkou, extra řezivou od norské firmy Hele. Helečko, to je továrna na nože, kterou založili dva bratři někdy ve 20. letech 20. století. A vyrábí tradiční norský nebo severský nože. Tenhle ten nůž je spíš lehčí, menší, není na nějaký hrubý zacházení, ale nebojí se žádné práce ani se dřevem, ani s masem, ani s ostatníma potravinama. Prostě je to takový společný pro všechno. Zvládne vyřezávání, zvládne připravit třísky na oheň, chlupatý dřívka, zapálit oheň firestýlem, prostě zvládne všechny tyhle ty věci. Úplně dokonale. Je strašně lehoučký. Komplet je do nějakých 90 gramů, což je fajn, je to prostě opravdu malá lehká kudla, která právě díky úzkému pouzdru se vejde takhle do těch bočních kapes u kalhot, co třeba má Sasta nebo Fjällräven. Nůž nese název Toleknif a je vyroben v norské továrně na nože s názvem Hele. Firma Hele byla založena koncem 20. let 20. století v Norsku a stále nože vyrábí v Norsku. Tenhle nůž váží 86 gramů, délka čepele je 105 mm, délka rukojeti 115 mm, na rukojeti je bříza a čepel o tloušce 3,1 mm je z nerezovky Sandvik 12C27. Jedovatý skandivý brus do nuly, leštěná čepel, voskem impregnovaná rukojeť a pouzdro z hoveziny. Jednoduché tolcové s průvlekem na opasek a bez nějakýkoliv pojistky, ale už tam drží velice dobře. Co k tomu noži říct jako negativum? Je to konstrukce na trn, takže by člověk k tomu měl přistupovat tak, že to je prostě tenký nůž. Neblbněte s tím, můžete ho zlomit, můžete si ho ohnout, můžete ho poškodit, protože ta ručka je nasazená na trn, je to prolepen. A i při té malé tloušce, nějakých 3,1 mm čepele, není důvod prostě s tím nožem dělat nějaký prasárny. Já tady samozřejmě jsem něco málo štípal, ale opravdu to chce s rozmyslem, abyste si ten nůž zbytečně nezničili. Když už budete potřebovat štípat, připravte si klínky, pokud se dostanete do místa, že už to dál nepůjde, tak prostě použijte klínek. A nepřeceňujte schopnosti toho nože. Všechny ty konstrukce na trn jsou prostě náchylné na nějaký zlomení nebo vylomení a je škoda, abyste si takovýhle pěkný nůž zničili. Materiál je použitý klasický, klasická nerezovka, kterou dělají Norové, Švédové, Finové, používají tenhle ten Sandvik a je to super materiál, pokud je dobře zakalený. Tady je zakalený úplně špičkově, výbrus je tenounkej, do nuly je to skandivýbrus a je peckově řezivý. Můžete si s ním dovolit opravdu jemný řezy, takže tenhle ten nůž může být společník právě na tolky přírodou, kdy budete hodně připravovat potravu a občas se budete věnovat i nějakému tomu vyřezávání, protože vám opravdu dovolí jemný, krásný, čistý řez. Při práci s potravinama nejste limitovan ani tlouštkou, ani délkou, zvládnete, vlastně tohleto je takovej kuchyňák. A kdyby tady nebyla ta dřevěná střenka, tak bych řekl, můžete ho potom šupnout do myčky, ale nože do myčky nepatří. Každopádně je to velice jednoduchý nůž s dobře padnoucí rukojetí. A má takovej soudkový tvar a potom má tohleto zahnutí, který právě mívají ty finky, že do toho pěkně tu ruku poskládáte, nemůže vám vjet. Nemá samozřejmě záštitu, na to si musíte dávat pozor, ale oni všechny tyhle ty severské nože jsou bez záštity. Když potom budete něco porcovat, tak se dostanete kam potřebujete díky absenci záštity. Je to takový hladký, nikde vám nic nezavazí a funguje to opravdu skvěle. Je to hezky začištěn, čepel je vyleštěná, nerezné, nenechávají na tom žádné stopy, žádné potraviny, nic, ani liška na to nefunguje, prostě rez nemá šanci. Dokonce, když tady jsem vzpomenul křesadlo, tak má to tady kousek ostrý hrany a můžete samozřejmě tam vykřesat jiskru a rozdělat oheň,
a pak jednoduše buď nasliníte, anebo můžete vzít kus mechu a utřít tu čepel tak, aby byla prostě čistěnká. Pak ji jenom začistit. No už je to hezky, hezky hladký, hezky čistý. Nikde žádná stopa, že by s tím někdo něco dělal nebo křesel. Předností tohle nože je právě ta řezivost, ostrost. Za celou dobu, co tu kudlu mám, a jakože pár špeků už pobyl, tak není problém vzít jenom na kůži, lehce obtáhnout. A úplně to cítíte, po nějakých 10 tazích na jedné a druhé straně cítíte, jak prostě to zase začíná mít vědovatost. A stačí fakt 20 tahů na hladký kůži a už úplně vidíte, že to opět holí, chlupy odlítávají a řeže to úplně dokonale. Tohle je jeden z takových těch nožů, který nejsou nic moc hezký. Různý takový ty survivalisti budou nad takovýmhle nožem opovrhovat, protože nedá se s ním porazit strom a je prostě lehoučkej, malej. Není to na sekání, není to na štípání, není to na páčení, ale je to na řezání. Nůž, který vás nesklame, který prostě fakt je lehoučkej. Je úplně jedno, jestli ho máte v batohu, v boční kapse, pověšený na krku. Tahle kudla je tak lehonká, že se vám vejde kamkoliv. A fakt jako na takový ty běžný tábornický věci bohatě stačí. Když budete potom potřebovat se dostat do nějakého špalíku, abyste právě si mohli naštípat třísky na podpal, není problém si z menší větvičky, kterou si uříznete, nařezat klínky a pomocí klínků se dostat přes špalík, jako jsem se dostal já tady, a nemusíte tak namáhat ten nůž. Chtěl jsem, vždycky se snažím jakoby vypíchnout ty plusy a mínusy. O plusech jsem tady mluvil celou dobu. Není to žádný krasavec, i když někomu se tyhle ty obyčejný finky líbí. Mně se svým způsobem taky líbí, ale jak říkám, prostě není to žádný krasavec. A musím říct, že si mě získal tím tou jednoduchostí a když jsem potom pracoval s potravinama, tak jsem po tomhletom noži sahal častěji a víc s větším nadšením než na nějakou velkou kudlu. Já vždycky, když nože testuju, tak je mám položen na lince a všichni z rodiny tam si s nima uříznou, dělají, co potřebují, takže prostě ty nože jsou vyzkoušeny. A musím říct, že tohle je takový příjemný kuchyňák. Vůbec bych se nebál ten nůž v batohu vyndat, dát ho do linky a používat ho jako kuchyňák. A potom, když půjdu do přírody, tak ho zase hodím do toho koženého pouzdra a můžu v pohodě s ním cestovat a fungovat v přírodě. Tak to je nůž od Hele, od norské firmy, která má dlouholetou tradici ve výrobě nožů. Samozřejmě nedělají jenom tyhle nože, dělají i víc zdoben nože nebo z lepší oceli nože, dělají i větší nože, takový ty
stylu leuku, který právě jsou na tu hrubou práci. A myslím si, že větší leuku, větší nůž, silnější v kombinaci třeba s tímhletím toleknivem je úplně ideální kombinace kamkoliv do přírody. Takže to byla taková krátká recenze na nůž od Hele, na malou, lehkou, řezivou finku, kterou vřele doporučuji i díky svojí ceně, protože jsou tady mory, které mají plastovou rukojeť a plastovou střenku, ale tohle trošku dejchá tím severem, je tady kožená pochva, je tady hezká, hezky tvarovaná březová ručka a musím říct, že to není až o tolik dražší jako ty levnější mory, ale zase na druhou stranu už nějakou parádu to udělá a funkční je to 100%. Takže to byl nůž od norské firmy Hele, toleknif z nerezovky, kožným pouzdru a s břízou na ručce. To je vše. Já vám děkuju za pozornost. Dole v popisu videa se můžete dostat přes odkaz do e-shopu, kde se můžete podívat na komplet sortiment Helečka, který dovážíme. No a já se budu těšit u příštího videa zase. Ahoj.